Sestry a bratři, pomaličku se nám nachyluje velikonoční doba, kterou prožíváme a která se nám má naplnit právě ve slavnosti seslání Ducha Svatého. A tak se nám postava Ducha Svatého stále častěji objevuje i v těch textech, které nám církev předkládá pro tyto dny. Dnes otvíráme Janovu 14. kapitolu a máme tam, můžeme říct, ne přímo lehký text. Ježíš tam mluví o lásce, o přikázáních a taky o tom, že on sám je v Otci. Otec je v něm. A že my, kteří jsme pokřtěni, jsme v Kristu. Když vyslovíme tato slova, tak nás může napadnout, tak to je taková akademická otázka řešení vztahu uvnitř Nejsvětější Trojice nebo toho našeho propojení s Pánem Bohem. Ale ta skutečnost našeho napojení na Krista je nesmírně důležitá a úplně zásadní pro celý náš život. My trošku z lidské roviny známe, co to znamená být s někým propojen, mít s někým vztah. A je úžasné všimnout si, jak vztahy, co si vytvářejí, jak vztahy, dobře žité vztahy, jsou plodné. A úplně hmatatelně to vidíme na vztahu muže a ženy v manželství. Jak plodem jejich lásky je dítě, které tu nebylo a najednou tu je. Že ten vztah lásky je opravdu plodný. A když mluví Ježíš o svém napojení na Otce, můžeme v celém evangeliu pozorovat, jak je Ježíš plodný pro Boží království. Jak všechno to, co se uskutečňuje v něm a skrze něho během jeho veřejného působení, je plné života. A jestli tyto věci nemají zůstat jenom na takové té akademické rovině, pak je potřeba si otevřít právě ty skutky apoštolů, kdy jsme dnes v 8. kapitole četli o Filipovi, který prochází hlavním samařským městem, hlásá a koná zázraky. Naplňuje tím vlastně to Ježíšovo poslání, které svěřil církvi před svým odchodem. A protože hlásá, proto je Bohem obdarovaný, aby jeho slova byla ještě podepřena skutky. Skutky, které ostatní lidi přesvědčují, že právě tato slova jsou pravdivá. Je zajímavé si všimnout setkání apoštolů, učedníků se vzkříšeným Kristem. Jak se celý ten jejich život úplně obrátí, promění a přitom je to tentýž Kristus, se kterým chodili po této zemi, kterého slyšeli, viděli, kterého se dotýkali, ale jak ta moc Ježíšova zmrtvých vstání úplně proměnila tu skutečnost jejich chápání a následně i toho poslání, které pak přijímají a uskuteční s velikou mocí. Apoštolové se stávají po setkání s Kristem z mrtvých vstalým úplně novými lidmi. A když pozorujeme Filipa, jak káže v Samařsku a jak se lidé obracejí a jsou celí v úžasu, tak je na místě se zeptat, jak je to vlastně s námi a jak je to s církví dneška. Protože Kristus z mrtvých vstalý, který se setkal tehdy se svými učedníky, je stále stejný, včera, dnes, na věky. A jestli proměnil své učedníky tehdy
natolik, že jejich slova, jejich skutky úplně proměňovaly svět, ve kterém žili. Jak je to vlastně s námi a jak je to s naším působením v tomto světě, v tomto čase? Apoštol Petr dnes ve druhém listě říká ve 3. kapitole, 15. verši, buďte připraveni dát odpověď všem, kdo se ptají po důvodech vaší naděje. Pro mě je to slovo velice silné a nesu si ho mnoho let ve svém srdci. Nést důvody, nebo mít v srdci důvody pro obhájení své naděje. My nemusíme přicházet dnes s evangeliem nějakým agresivním způsobem, nemusíme nikoho nutit k tomu, aby uvěřil, nemusíme ho chytit za ruku a dotáhnout ho do kostela. Toto po nás Bůh nechce. Ale to Ježíšovo jděte a hlásejte. A těm, kteří budou hlásat, se budou dít tyto a tyto mimořádné věci. Tato Ježíšova slova stále platí. A když se blížíme ke zmíněné slavnosti Ducha Svatého, myslím si, že v nás má jak narůstat ta odvaha prosit Boha, aby naše slova, naše hlásání a vůbec i příklad našeho života byly natolik silné, že budou vyvolávat v druhých otázku, že budou v druhých vzbuzovat takový ten zdravý nepokoj, tu touhu najít cosi podstatného pro svůj život, na čem budou moci postavit svůj život. Jak krásně říká písmo v žalmech, že Bůh postavil na skálu mé nohy. Myslím si, že jsme pro naši dobu pozváni k tomu, abychom mluvili o důvodech své naděje. Samozřejmě tam, kde se nás lidé budou ptát. A budou se nás ptát tehdy, když náš život bude čímsi provokativní. Ne nějakými výstřednostmi, ale tím, že budeme mít v srdci pokoj, že si ho uchováme i ve chvílích různých těžkostí a zkoušek. Svět pozoruje křesťany. Položme si dnes otázku, jestli při pohledu na nás vzbuzuje v jejich srdcích otázku, na čem stojí jeho život. Proč ten člověk zůstává v klidu a v pokoji, když já v podobných situacích ztrácím nervy? Žít naplno své křesťanství, to je velkým darem Ducha Svatého. A tak prosme dneska při mši svaté, ať nás Bůh proměňuje a my udělejme tu jednu jedinou, prostou, ale moc důležitou věc. Otevřme své srdce a řekněme, pane vstup, sešli svého ducha. Proměň si mě, ať i já jsem třeba podobně jako Filip, nástrojem ve tvé ruce, aby svět mohl uvěřit. Kéž se tak stane. Amen.